Chlapců. Chovatelská skupina číslo 2. Také chovatelská skupina brněnských salašnických psů. Chovatelská skupina 3. Chovatelská skupina 4 nám nabíhá a jsme kompletní, takže chovatelská skupina 5 není. Takže z těchto chovatelských stanic vybere paní rozhodčí Satu Ila Mononen pouze jednu, která se jí bude nejvíc líbit, která jí přijde nejvíc kompaktní. Takže tady si určitě taky zaslouží velký potlesk všichni, kteří nastoupili. Po dlouhé době to jsou samý brněnští salašničtí psi. Jsou to krásní jedinci. A paní rozhodčí vybere pouze jednu chovatelskou stanici, která zvítězí. Thank you.